Dámy a páni, vítejte všichni zpátky u další epizody čtvrtého Falloutu. Domov, sladký domov. Tady už jsme docela dlouho nebyli. Koukám, že Preston se nám tam fláká na střeše naší benzínky. Taky tam zažívá nějakou krizi. Máme dneska takový ošklivý počasí, ale přeci si takovou prkotinou nenecháme zkazit náladu. Hele, chtěl jsem vás požádat. Jo, nějakým těm osadníkům jsem dával lepší brnění, nevím, jestli jsem to zmiňoval, ale chtěl jsem vás právě požádat, abyste mě když tak do komentářů tohle videa napsali nějaký vaše názory a nebo ne názory, takhle nějaký vaše nápady na to, co bychom mohli postavit. Jo, protože já jsem uvažoval, že dlouho... Nenech se vyrušovat, Kate. Já jsem si uvědomil, že vlastně hodně dlouho už jsme nedělali žádnou stavěcí epizodku, tak jsem nad tím teďka tak trošku jako uvažoval, jo, a uvědomil jsem si, člověče, že já nemám vůbec žádnou inspiraci. Jo, právě, nazdar, chlape, člověče, docela tady vyčníváš v tomhle brnění. Jo, já jsem právě jako přemýšlel, co by se tak dalo postavit. No kdo jiný se tady tyjo nadrátovává, já nevím, v 10 dopoledne než tenhle chlapík. Jo, já jsem přemýšlel, co by se dalo postavit a jako nic, co lidi o mě nenapadlo, protože třeba ta střelnice se mně hodně líbí a nevím jako co dál, jo, takže jestli máte nějaký nápady, co by se tady dalo zlepšit nebo přistavit, tak rozhodně jako komentářů prosím, protože já jsem nějako na suchu, co se týče tohohle. Ale jelikož jsme zase po dlouhý době doma, a máme tady takovou tu naši kutilskou stanici, tak mě napadlo, že než se ještě někam vydáme, tak bychom mohli upgradenout tuhle krásku. Protože přece jenom takovýhle kvér se jen tak nevidí. A receiver. Jo, jsou tady automatický, ale možná, že přece jenom bych nechal ten klasický poloautomatický. A máme tady takový, který je poloautomatický, ale pálí rychle. Jo. Lepší rychlost střelby a vypadá to, že to není automat. Paráda, OK. Hlaveň. Ta krátká jako nevypadá nejhůř. Ale musím říct, že se mě docela líbí ta dlouhá. Proč ne, člověče? Můžeme si to dovolit, co se týče matroše. Takže jen jsem s tím. Počkám, až se načtou modely. Protože, jak určitě už víte, tak já jsem šílený a záleží mě na vzhledu zbraně mnohem víc než na její účinnosti. Pokud se teda modely A. OK, to se mně líbí hodně. Já vím, že tady ta pažba, ta klasická dřevina je taková jako typičtější. Jo, ale musím říct, že tady ta jenom drátovaná je mnohem stylovější. Takže jsem s ní. Jako tahle je asi lepší, ale to je právě to, o čem se bavím, protože tahle se mně líbí mnohem víc. Zásobník. Jako dávat buben na pušku mně přijde takový docela divný, takže zvolíme ten klasický, akorát s rychlejším nabíjením. Sakra, člověče! Takovýhle optiky se dávají na protitankový děla, ne? To je poměrně šílený. tohle už je rozumnější, ale tohle je teda docela solidní masakr. Mrzí mě, že tady nemají takový ty klasický glow sighty. Protože nevím, jestli chci kolimátor. Popravdě zkusme to zatím nechat takhle. A hlaveň? Jako tlumiče jsou fajn, ale mně se líbí ty hlasitý zvuky výstřelů, takže spíš zvolíme. Asi ten muzzle break. Hustý? Hustý, člověče! OK. Tak to je něco, co mají tady ty modovaný zbraně nový, protože takovýhle možnosti žádná z těch klasických falloutích zbraní teda jako nemá. Bajonet? Dokonce taktická svítilna! Mně se líbí tohlensto, aby jsme si ji mohli hodit hezky, jakoby přes rameno. Jsem s tím. Materiál, jo? OK! Tak z tohohle mám velkou radost. Myslím si, že zůstaneme u dřeva, jo? Ale přece jenom tohle je poněkud jako stylový. To je taková pouštní, no. Tahle by se podle mě hodila možná na nějakou sniperskou variantu. Tahle je taková jako... OK. Tahle vypadá vojensky, ta by se podle mě hodila hodně na tu automatickou variantu. Ale já myslím, že zůstaneme u toho dřeva, protože přece jenom dřevo to je klasika. Munice. Zapalná munice, člověče! Plazmová munice! Explozivní munice! Chemická munice! Mrazivá munice! Fragmentační munice! Průrazná munice!
OK, tohle se mě začíná líbit poměrně hodně. Ale zápalná munice zní hodně stylově. No a ještě tady mám Lifusil to chlíp, protože brokovnice řeší všechno. Ale popravdě se mě docela líbí tak, jak je. Jenom bychom možná mohli nějaký tlumič, to jako... Na brokovnici vždycky, když vidím tlumič, tak mě to dost pobaví. Já myslím, že zvolíme nějaký ten typický muzzle break. Že co se týče optiky, tak rozhodně nepotřebujeme nic šílenýho, že jo? Můžeme tam asi nechat to, co tam je. Možná rychlejší zásobník, takovej, co se rychlejc nabíjí. Když zase, mně se tady docela líbí. Opět ta klasická dřevěná. Jo, tady ty kovový se mě líbí, třeba u ty M14, ale tady se mě líbí tady ten standard. Nejlepší hlaveň máme. A když už jsme u toho, tak proč tam nedát nějaký ten lepší receiver? Ale jo, chtěl bych zůstat u poloautomatu. Protože tahle bestie, jak jsme zjistili naposledy, když jsme s ní stříleli, kope jako kráva. Takže myslím si, že Okej, to se mně líbí hodně. Takže myslím, že automat na tom fakticky nepotřebujeme. Hele, koho vezmeme jako parťáka, člověče? Já myslím, že vezmeme Napalma, pejsánek můj mě už chybí. Pojď, prosím tě. S tím drsňáckým bandickým šátkem. A ty seš úžasný, víš to? Hele, ještě než se teda vydáme tady do světa řešit nějaký ty politiky a ty politické situace, tak se pojďme podívat na ten kvér. Yep. S tímhle jsem hodně spokojený. Tak, z téhle strany bude vidět líp. Ou, to jsem nechtěl, doufám, že jsem nikoho netrefil. Jo, ta... ono to fakt střílí zápalnou munici. A ta rychlost střelby je dobrá, no. To mě vyhovuje. Já vím, že plejtová munice, ale tak mám jí snad dost. Jo, tohle je cool. Tohle je cool a má i hezký model. Já právě jsem takový kontroverzní v tomhle ohledu, že já si myslím, že čím větší rozlišení modelu, tím to automaticky neznamená, že to je lepší, ale spíš se mně líbí, když ten model má takový jako rozlišení, jo, takovou kvalitu, aby právě zapadl mezi ty modely, co jsou v základní hře. Takže s tímhle jsem spokojený. Hej, člověče, já nevím, já jsem ho asi vystřihnul i tak, jo, ale tohle byl poměrně šíleně rychlej loading. Kéž by takovýhle byly všechny. Protože já jsem to měřil, když jsem editoval poslední epizodu a většina z těch loadingů měla v průměru asi 4,5 minuty. Takže to je docela šílený jako. Se to pak nasčítá, no asi 17 minut z předchozí epizody byly jenom loadingy. Takže docela neskutečný. Vyjď, Dizzy. Prosím tě, hele, doktorka Amriová počká. Jo, já jsem to tady totálně... Prosím tě, Glory. Já jsem to tady zvoral na tom Bunker Hillu. Ale hele, nemůžeš mi to mít za zlý. Bad news. They kicked me out of the institute. Protože víš, jak to tam bylo matoucí? Damn it. We knew the whole operation was a long shot. I'm sure you did your best. No hele, nejsem se svým výkonem spokojený. I'm afraid we've lost our only chance. Okay, a co to pro nás znamená? I was hoping for better news than that. I don't know what to tell you. Jaký je tvůj plán B? Without help, the railroad simply doesn't have the numbers to do anything to the institute. To forcibly free the synths in the institute, you need an army. There may be. No dobře, ale když my jsme nikdy neměli armádu. If you continue rebuilding them, you'd have that army. Then with the data you got using Tom's holotape, maybe they can find a way back into the institute. If we can help with that, let us know. But I fear the fate of all the synths lie with the Minutemen now. Tak to vypadá, že vám všem se stejně splní vaše přání, protože to vypadá, že za Railroad tuhle hru dokončovat nebudeme. Jo, jako říkám, mně to je jedno. Railroad nebo Bratrstvo, mně to je jedno. Hlavně teda, Railroad nebo Minutemeni, mně to je jedno, ale hlavně ne Bratrstvo. Takže mně to nevadí, mně to vážně nevadí, já jsem 50 na 50, co se týče tady těch dvou frakcí. Jako vy jste v komentářích říkali, že Railroad jsou docela maniaci, což jako... Jako OK, možná mají takový docela jako fanatický sklony, ale přijde mě jako fajn banda, víceméně chtějí jenom pomáhat těm syntům a syntové jsou cool. Je, já to zvoral, já musím být dovnitř, abych mohl fast travelovat. Jo, když to takhle, Minutemeni jsou zase jako dobráci, že jo, hlavně Preston, tyjo, to je dobrák, co do tohohle světla ani... Světla. Co do tohohle světa ani nepatří. Jo, ale právě...
Právě se bojím, jestli nejsou jako až moc dobří dobráci, aby na to právě nedoplatili, protože víme, jak to chodí v apokalypse, že jo? Tam většinou právě prosperují spíš ti grázly, takže proto jsem právě nechtěl původně jít s těma Minutemenama, ale s tím Railroadem. Jako třeba líbí se mě ty koncepty toho institutu, jo, ale nikdy jsem třeba zrovna právě neměl v plánu za něj dokončovat hru, když to právě Minutemeni mě přijdou jako, i když to jsou dobráci a i když to jsou fajn lidi, tak jakožto frakce mě nepřijdou tak zajímavý právě díky tomu, že to jsou jenom dobráci a nic víc. Kdežto Railroad nebyli ani dobráci, ani jako zlouni, jo, že byli něco mezi, to se mě na nich právě hodně líbí. I don't think we have enough troops to go on the offensive yet. I agree, General. And even if we were strong enough, we don't have any way to attack the institute. Tak vybudeme armádu, ne? Co by na to mohlo být složitýho? With any luck, he can find some way to get at him. No hele, tohle je dobrý, protože Sturgis tady je s náma. To znamená, že ani nebudeme muset chodit daleko. OK, prstné, hele, hele, jsem rád, že jsi seš takhle jistý. Prestne, jestli mě řekneš, abych šel zachraňovat další osadu, tak půjdeš do Sanctuary, do očistce. Do očistce? To je divný slovo, člověče. Hele, prostě půjdeš za mamčou Morfiovou a nebude se ti to líbit, člověče. Farma, o kterou se starají gůlové. Ne, já jsem byl jenom tam, kde byl ten Petr Rychlej, kde byl ten robot, co se mnou hrál tu show. Hele, člověče, ten Pibo je nějako daleko. Tady můžete vidět, jak jsem se přepsal a jak jsem můj dnešní save před touhle epizodou omylem pojmenoval jako epizodu 69. Jo, OK. Hele, Prestne, doufám, že se nebudeš zlobit, když tohle budu teďka ignorovat. A když odezdám právě tu holopásku tomu Sturgisovi, protože to mně přijde jako poměrně důležitý quest, který bychom neměli odkládat. Hele, sakra, jdeme tady do války, to není jen tak, člověče. Hele, Strongu, prosím tě, nerozbij nám ty lavičky, jo? To je pro lidi, to není tady pro supergůly, supermutanty. Ježiši, ten pitomec už je zase na střeše, ne? Ach jo, počkej, já tady musím dělat hardcore parkour. Hop, mirror zeč, dobrý. Sturgisi, neschoval ses nahodou do té bedny? Sturgisi? Prestne, máme problém, člověče. Utek nám Sturgis. Hele, aspoň můžeme otestovat náš nový kver. Od čeho jinýho by tady ta střelnice byla? OK, popravdě jsem čekal o něco větší zastavovací účinek, ale to nevadí. Hele, stačilo pár rán a je dole. Líbí se mně, jak z té střelnice vzadu vidět ten kostel. To je naprostá paráda, člověče. Sturgisi? Já mám takový pocit, že Sturgis je aktuálně na úplně jiný nějaký existenční pláně normálně. Já to vidím tak. Není tady, nemáte tady někdo Sturgise? Neviděli jste ho někdo? Já to vidím tak, že zalehneme a ráno ho snad už najdeme. Jo, ono je ráno, dokonce je 6. No normálně tady jako všichni jsou docela ranní ptáčata, co? Protože nikdo nespí, jo. V 6 hodin všichni vzhůru se nevídá. Děkuju, Káťo. Spíš mě řekni, kdy máme toho Sturgise. Ty nejsi Sturgis. No já myslím, že postel má přiřazenou tady, jo, ale proč u ní není, to netuším. OK, hele, tohle je pitomý. Dejte mě chviličku, já ho najdu, jo. Týpka jednoho. OK, takže musel jsem použít cheaty k tomu, abych si přivolal zpátky Sturgise, protože netuším, co se jako s tou hrou stalo. Protože navíc tady ještě máme zatracený auto, který tady nebejvalo. Takže, nebo takhle, ono tady bejvalo, ale rozhodně nebejvalo hozený takhle. Takže mám takový pocit, že svět zešílel. A pojďme se s tím týpkem pokecat dřív, než ty se nám zase ztratí. Prosím tě, Kate, teďka ne. Jsem používal i noclip, že jo, čít na lítání a hledal jsem ho pod zemí, jestli se nepropadnul.
Here's a holotape I happen to have. Full scan of the Institute network. What's going on? A teď si se mnou zase nechce pokecat. Člověče, život v pustině je složitý. Ahoj. Teďka ne, člověče, nevidí, že tady řeším Sturgise? Ono mu není dobře. Ale dejte mě moment. Já se pokusím celý tohle nějak vyřešit, protože tohle je úplně padlý na hlavu. Člověče, tahle hra. Teď jsem tady půl hodiny na internetu hledal cheat, jak dokončit quest, protože tenhle zatracený holomek si se mnou prostě nechce popovídat. No, hej. Ach jo, komplikuje mi život. Jo, protože jako je to šílený. Já jsem ho hledal, já jsem tady noklipoval podzem. Jo, já jsem tady, teď mě to ani nefunguje. Já jsem prostě tady lítal pod zem, hledal jsem, kam se propad, to nešlo, tady s tou kopí promluvit nešlo, tak jsem teda zjistil, jak použít cheat, který vlastně ten quest jakoby dokončí, protože... Jako já miluju Fallout, jo, ale ty bugy jsou občas poměrně neskutečný. Jo, a vypadá to, že dalším úkolem je Form Ranks. OK. Jo, tak proto jsme dostali tenhle úkol. Proto jsme dostali ten úkol, že máme vyčistit nějaký ty gůly. Protože aby jsme dokončili ten další hlavní příběhový úkol pro Minutemeny, tak potřebujeme získat další osady. OK, teď to dává smysl. Jenom mě právě přišlo divný, no, že jsme plnili ten úkol s těma hlopáskama, ten, který jsem teďka musel plnit čítovně. A vlastně, počkat, já si tady jenom na mobilu zase zapnu stopky. A vlastně jsme v průběhu toho plnění dostali quest, že máme vystřílet nějakou osadu od gůlu. Teďka už to začíná být všechno jasný, ale jako... Já vím, že Fallout je známý pro jeho bugy. Ale jako, co je moc, to je sakra příliš. 60 euro, 60 zatracených euro. Tohle je ale pěkný kvér, člověče. To vypadá jako BFG z Dooma. OK, hele, člověče, vás znám. Tady jsem byl skoro úplně na začátku Let's Playe. O, já jsem nechtěl být takhle ošklivej zase. Hele, kamaráde, myslím, že gůlové nebudou problém. Hned se na to vrhnu. Člověče, my se známe tak strašně dlouho. Nevím, jak se jmenuješ, ale tady jsem byl asi taky, no, asi v čtvrtý nebo pátý epizodě. Pokud si pamatuju dobře, jo, tak tady to už ani není uznávaný jako osada. Nejsem s nima prej spojený. OK, netuším proč, ale dejme tomu. Což je docela divný, jo, že tady zachraňujeme osadu, která nám vlastně ani nepatří, ale dobře, prestne, dobře, hele. Nebudu o tobě pochybovat, přece jenom ty máš s tady těma věcma víc zkušeností, takže dejme tomu. Na palme? Pejsánku? Jo, tam je. Už jsem se zase lek, kam se ten ňouma zatoumal. Jakže daleko jsou ty gůlové? Se normálně divím, že k vám trefěj. Že zrovna si vyberou vaši osadu, která je kdesi na kopci. Jsem čekal, že budete mít, já nevím, 10 metrů od domečku. Ne, že budou tady... napalme, já jsem se ti lek. Ne, že tady budou na druhém konci světa. To je... Počkat, to není ta stanice, kde jsme sehnali tu railway pušku, že ne? Kterou jsem mimochodem ztratil, protože absolutně netuším, kde je. Jsem ji hledal už asi 20 epizod zpátky a někam se mě zatoulala. Buď to se propadla taky někam do země, nebo jsem ji omylem prodal. Což doufám, že se teda nestalo. Hele, tahle puška se mě docela líbí. A docela teda jako dává solidní poškození. Nemůžu říct, že bych... Jo, je to ono. Nemůžu říct, že bych se stěžoval. Ale přece jenom, hele, gůlové jsou v podstatě zomberti. A co je lepší na zomberty než brokovnice? Je to vidět, že staré pravidlo pořád platí. Jo, tohle je hodně účinný. Jo, napalme, přilož taky ťapku k dílu. Nekašli na mě takhle, máme být parťáci. A?
Teď je tvoje příležitost, chlapče! Napalme! Napalm to zvoral. No tak, já chci, aby ses taky trošku procvičil, to je ono. Ty hnusná bestie! Ty vole! Kdo by to byl čekal, že pažba blbý brokovnice bude takhle silná? To byla pohodička, hele, to byla pohodička. A vypadá to, že možná není všemu konec. Hele, napalme, člověče. Máme Mzáka. Máme Šmejda na 12. hodině. Pojď na to, kamaráde. A? Šmejd o nás ví? Hele, já jenom nechci, aby ta puška byla až moc silná. Já nechci, aby se tady opakovalo tyho povolení zabíjet. Abych ji nemusel snad taky jako downgradovat. Jak se tak odborně říká. Protože to bych byl nerád. Vy na mě budete za to zase oškliví v komentářích. Já nemám rád, když jsme na sebe oškliví. Já se k vám snažím být hodnej. Strejda Tom je vždycky snad hodnej, ne? Pokud zrovna teda nekašle na Fallout, jo, a nevydá 2 týdny epizodu, ale dejme tomu. Co ty tady? Ty vypadáš jako někdo z Borderlands, člověče, nespletl jsi z hru? Já tě nebudu rušit, jo? Ale bylo to tam docela teda jako drsný. Super muťáci a tak. Tak co vy? Co vy, bando? Doufám, že jste happy. Hele! Jo, počkej, já tě nechám tady dopovědět tvůj špíl a potom řeknu, co si o tom myslím. Jo, to je hotový, ok. Díky. Snad to nebudeš potřebovat. Mně jenom přijde jako docela vtipný, že si tady stěžuju na gůly, když hnedka tady pod kopce mají supermutanty, který jsou mnohem nebezpečnější a jsou taky mnohem blíž, než byli ti gůlové. A vypadá to, že supermutantům ještě není konec. Kamarádi zelený, Šrekové. Šreku. OK, hele, myslím, že jsem právě našel supermutantího ninju normálně. Kam se poděl? A, hele. Myslím, že je tady, kamarád, našel nějakou stopu. Veď mě. Já chci XPky. No, na druhou stranu, víš co, myslím, že každý půjdeme svojí vlastní cestou, jo, když vidím, jak daleko až utíkáš. A žádný supermutant v obzoru. Hele, já jsem svoji práci splnil. Více po mně nechtělo. Šup. Postel. Prestné, máme hotovo, kamaráde. Jsem zvědavý, jak to bude fungovat, jestli si teda znepřátelíme bratrstvo, jo? Docela by mě zajímalo, jak si tady k tomu postaví Paladin yes. Dance. Na to bych se na nic neptal, nenech se rušit. A, tady si někdo užívá, veď Prestné? Co máš? No, to vypadalo jako červy. Ale víš, že mám atomovky, jo? Jestli se o něco pokusej, tak toho budou litovat. Jak jenom čouhají ty oči a ty uši. Ach jo, napalme, ach jo, člověče. Form ranks. Co ty, hele, jsi tady nějako seklej? Neměl jsi laserovou mušketu? Ty nevěrníku. Vždyť jsme na stejné straně, dámo. Vždyť se mnou jste snad jako druhý epizody. A teďka mě nedůvěřujete. Pozor. Víte co? Já vám něco povím, lidi. Kde to je? Já vám něco povím, jo? Možná nepotřebuju všechny tři, ale tak kdybychom si vzali jednoho Fatmana a pár atomovek. Jako mám jich 5, jo? Není to hodně, ale je jich 5. A co mám teda udělat? Nahlásit se tady Prestnovi? Jo, jasně, ještě odevzdat ty gůly. To není problém. Prestné. Hele, jestli jsi zmizel jako Sturgis, tak nebudu mít radost. Ježiš, co tam děláš, pro boha? Prestné. Prestné. Kašli na tvůj turismus. Máme tady důležitější věci na práci, sakra. Stůj. Ježiši. Prestné. Děkuju. Už jsem celek. It's hard enough out here without people having to worry about ghouls in their backyard.
Ne, já nechci slyšet o žádných dalších settlementech, co nejdou náš help. Hele, víš, že tady ta tvoje dobrota bude jednou tvoje zkáza? Fajn. Hele, já tě nechám, jo? Já tě nebudu rušit. Tyjo, já nevím. Pokračuj dál na tvým dobrodružstvím za objevení smyslu života, nebo co to tam vlastně děláš. Že on si jde natrhat ty brambororajčata do toho, do té farmy. Tomínko, neumíš mluvit. Máme bránit castle. OK, teď si sedněte, protože teďka mě neuvěříte, lidi. Já jsem totiž dostal nápad, jo, já vám něco povím, nebo já vám něco ukážu a normálně z toho vám spadnou držky až na podlahu. No, pojďme to udělat poctivě. Já vím, že ta brána byla zamčená přes konzoli, ale tak nevidím důvod, proč ji neodemřít. Hej, ono to tady zůstalo všechno, jo, na těch poličkách, hustý. Proč ji neodemčít poctivě? A dámy a pánové, jste všichni ready? Nice. Protože já udělám nemyslitelný. Ale nevím, jestli mě bude stačit jedno blbý jádro. Možná bychom se ještě mohli stavit domů. Jakže tenhle krám vlastně funguje? Já jsem si totiž všiml, že na něm nemáme ani ruku. Hele, dámci, budeme kámoši? Budeme nejlepší kámoši? Protože teďka vypadáme dokonce pro jednou i podobně. Co? Líbím se ti? Já chci být ale taky bez helmy, mně se ta helma nelíbí, člověče. Já vím. Hele, hustý, dokonce i žlutý rozhrání, jo. Já vím, že mám s těmahle debilníma kecama se lezu na nervy. S tím, jak se mě tady každá druhá věc nelíbí, ale to jsem hold já, člověče. Hele, já vím, co se mě líbí, já vím, co se mě nelíbí. A prostě tak to je. Hustý. Castle, jo, tak kde máme ten castle? Frank Castle, z toho moderního, tyho populárního komiksu The Punisher. To jsem teda zvědav. OK, ještě jsem se skočil vyspat, ať máme krásný den, ať tady nebojujeme v noci, a já myslím, že jsem ready. Já myslím, že takhle ready jsem v téhle zatracený hře ještě teda nebyl. Tak, jenom teďka, kdo jsou naši, kdo nejsou naši? Už jsem právě viděl, jak tam naskočil úkol, že mám bránit castle. Co ty? Jak jste podvybavení všichni, to je smutný. OK, co je můj okamžitý úkol? Bránit castle, to dává smysl. Já jenom právě koukám, jak všichni tady lezou na hradby, a že se zatím toho moc jako neděje, čověče. Máš hezkou helmu. Ona pod tím světlem vypadala jako růžová, ale mám takový pocit, že bude spíš jenom rudá. Ale vy jste kámoši, nebo jste nekámoši? Čože, vy jste sestry? Že tady vidím jako určitou podobnost, čověče. OK, hele, tak budete na nás útočit, nebo ne? Protože zatím jako se toho moc neděje. Tam vaše vzducholoď Heisenberg, nebo Hindenburg, to je jedno to samý. Počkejte, já potřebuji, abyste letěli blíž, a potřebuji vědět, jestli na vás můžu aktivovat vás. A? A už slyším akci. Jo, to je ono. OK. Hele, teď bych se neměl tolik bát, protože mám zatracený brnění, co váží 500 milion tun. Ty nejseš kámoš! Takže myslím si, že co se týče tady mýho zdraví a bezpečí, takže budu snad v cajku. Jenom se musíme postarat o to, aby byli v cajku právě ostatní. Jak se vám to líbí, vy bestie? Já vám něco ukážu, jo? OK, musím říct, že tohle mě vůbec teda nevadí. Ty zatracený sráči. Ten jeden korzer. Já nevím, asi 3 nebo 4 epizody zpátky mě nadělal takových potíží. Tak je super mít konečně svoji pomstu. A také existenční krizi. Protože můj chlapík zase nechce tahat kvéry. Je pořád někde ztrácí. Pořád trvá, než to vytáhne normálně. Tak pojďte vy, instituti grázlové. Já mám synty rád, ale jenom ty, co se mě nesnaží zabít, a ty, co vypadají aspoň trošku jako lidi, protože tady to je sakramentsky divný. Ale já mám rád svý lidi, co vypadá jako lidi, ne co vypadá jako já robot, člověče, s tím Williamem Smithem. Ale kamaráde, nezahrávej si, víš, že mám atomovku? Víš, že doslova mám atomovku? To nejsou jenom zastrašovací taktiky, jaký provádí ta Severní Korea. Hele, legendární synty, jo? OK.
Jo, to nejsou jenom zastrašovací taktiky, co provádí Severní Korea. Já mám doopravdy zatracenou atomovku. Škoda, že byli tak blízko, jinak by taky zažili tady můj atomový hněv. Dostanou pár kopanců z brokovnice a to je snad naučí. Problém je, že nevidím v tom obleku moje zdraví, člověče. Ach jo. Akorát vidím, že to začíná jako blikat rudě, takže mám takový pocit, že krvácíme. Okej, ty nejsi syn? Já tě vidím, ty neviditelná bestie! Co tady nacvičuješ? A? Hned se o něj postarám, jo? Jenom tady máme trošku problémy dole. Zmutoval, jo? No tak, hele, jen do toho, já mu nebudu bránit. Ať si mutuje, jak se mu zachce. Bastardovi. Ty ještě žiješ? Přijdi zráči. Okej, okay, hele. Když něco nevidí... Já jsem ho mnohem u tebe střelil, sorry madam. Když něco nevidíme, je nejlepší na to zjít brokovnici. Protože ten rozptyl tady hodně pomáhá. Trošku mě mrzí, že nemáme další atomovky, čeče. Tady by se jedna zrovna hodila, jak tak koukám na to, jak jsou krásně u sebe. Ježiš, ale ten zpětnej ráz na týhle brokárně. To je něco neskutečného. Ona má právě, myslím, no, 25% poškození, 25% ke kurvení končetin, ale 200% zpětnej ráz. Takže to je poměrně šílený. Ježiši, nechcete umřít? Já vím, že asi nechcete, já vím, že to je trošku naivní otázka. Ale mohli byste. Paráda na těch laserech je, že když po mně pálej, tak je krásně vidět odkaď. Tak se mě to líbí. Okej, okej, už se mi ale nelíbí, že tady zdechám. No tak, já potřebuji svý drogy, děkuju. Jo, dole vlevo je zdravý. Takhle to dopadá, když 68 epizod nepoužívám zatracený power armor a pak ho používám ve chvíli, kdy je nejvíc potřeba, ale nic o něm díky tomu právě ne... Já nevím. Hele, proč mám takový zatracený pocit, že jsem si nevzal dostatek munice? Já vím, že už to je taková klasika... Já vím, že už to je taková klasika kliše. Hele, tohle popravdě vypadá docela jako dobrá palebná pozice. Hezky si jenom sednout a pálit ze sedu. Ty nejseš náš. Proč pálíš po... Jo, ty seš náš. Ne, nejseš. Tak proč si pálil poslech? Ty špíno. Mám pocit, jo, někdo nás flankuje, člověče. Takže, okej. Takže myslím, že nejlepší volbou bude opět brokárna. Problém je, že ty neviditelný šmejdi nejdou ovacovat, jo? Jinak by to bylo až moc jednoduchý. To by byla jedna příležitost, kdybych vás použil fakticky rád. Dámy a páni, potřebuju posily, potřebuju pomoc. Ale líbí se mně, že fakt jich nepřišlo třeba jenom 5 nebo 6, ale že to je fakticky už válka tohlensto. Ty sráče, kde seš? Vy jste tak šíleně neskutečně otravní. Hele, neštvi mě nebo tě zbiju. Pojď sem. Vykašli se na stimpeky, bojuju jako chlap, ty neviditelná sračko. Moje, dej to sem. Kde seš? No, tak se mě to líbí. To je ono. Teďka bojuješ jako chlap. Nemlaď do vzduchu, co ti kdy udělal? Mlaď do mě. To já do tebe tady buším hasákem, ty špíno. Jo, to nemáte žádnou čest. To nás nemůžete nechat, když tady duelujeme. Pojď sem. Normálně bude jako v Bioshocku. Dostaneš hasákem přes ksi. Ještě to chce plazmidy a bude to skvělý. No tak, už tě skoro mám, ne stimpeku! Okej, tady moje čest končí. I moje čest má hranice, ty špíno. Díky. Nemáme tady někde náhodou zbrojovku? Já vím, že tady jedna byla, jo? Kterou jsme objevili v rámci nějakého toho questu. Problém je, že já bych potřeboval něco jako tyho... akutnějšího, něco, co je jako blíž. Pojď sem. Pojď sem, ty plechová sračko. Jako konzerva, dej to sem. 70% teprve. No sakra. Difficile to chýb je sice strašně fajn brokárna, jo? Problém je ta munice do ní. Okej, okay, hele, ohněm proti ohni. Použijeme tady equipment nepřítele proti němu. Ježiš, kolik vás tady je? Ty napodobenino presna, vstávej. Ježiši, to jim nic nedělá. Neměli jsme tady náhodou kanóny? Máme no, jenže problém je, že k tomu potřebuju ty kouřáky, co? Ach jo, když jsem čekal boj, proč jsem se sakra nepřipravilo něco líp, čověče? Pojď sem. Jak se ti to líbí, ty? Špíno, pojď sem. Nemáš ruku. Spadneš dolů normálně, půjdeš se vykoupat. Bestie. Já jsem doufal, že ho odpálím vlastní granát. Díky.
Nejsem si jistý, že mě nějak těch 9 článků pomůže, jo, ale tyjo, všeho se teďka vážím. A ty toho vydržíš víc normálně, ty máš helmu. Ty jsi jako ten Stormtrooper, ty jsi jako ten Stormtrooper toho prvního řádu normálně, z těch nových válek, hvězd. Hele, moje, dej to sem. Hasák řeší všechno. Ty hovadismuse. Hele, nemůžeme si pokecat, já bych ti dal lepší pušku. Umři. Já myslím, že jsem sem šel asi se 12 stimpikama, mám takový pocit, že už nemám ani jeden. Okej, okay, hele, kamaráde. I moje trpělivost má své hranice, jo? Takže, jeden. Jsem chtěl být drsňák a jenom počítat, jeden, druhý, třetí. No a koukám, že to skončilo. Že to, proč jsem prodal vlastní matku? Koukám, že to skončilo akorát mojí smrtí. To je dobrý název, no, pro komiks. Ale chlapíku, vytáhni ten hasák. Ježiši, skoro umírám, žádný stimpeky, syntů všude milion. Tady to začíná být poměrně drsný. Bojím se, že tenhle boj možná i prohráme, což jako bych fakticky nerad. Vej ty grázle. Neuškodilo by, kdybych se aspoň trefil, ale okej. Okay. Nemůžeme mít zase všechno, že jo, Tomíku? Ale nemáme fakt aspoň... O, napalme. Nemáme fakt aspoň jeden blbej stimpek. Hele, kde jsou ty grázlové, co jsem tady dřív odpálil tou automobkou? Ti by mohli snad něco mít, ne? Problém je, že jsem asi ty chtěla úplně vaporizoval tím nukleárním výbuchem. No tak hold, provedeme quick save a jdeme na to. Ježiši, já tímhle krámem nedokážu nic trefit. To je na tom to nejhorší. Mám munici do tohohle, do M14. Pokud jí můj týpek, která vytáhne. No tak, prosím, vytáhni to. Vytáz ten kvér. Teďka není čas na takovýhle krize, no tak. Prosím. Ach jo, děkuju. No a munici do toho nemám. A neměl jsem munici ani do té brokárny. Tohle bude sranda. Že já vůl se fakticky nepřipravil. OK, bylo by dobrý jej jenom načnout a nechat naše, aby dodělali zbytek. Protože jak tak na to koukám, jo, tak ty jejich vlastní laserový tady syntí pušky toho moc nedělají. A když se koukneme vlevo dolů na můj stav zdraví, jo, tak můžeme vidět, že teda ideální to fakticky není. No tak, tady snad musí být nějaký mrtvoli. Že tady jsme jich zabili tolik. Než je tady někdo nějaký poustevník, že bych se od něj půjčil, já nevím, co může mít. Bambitku? Flintu? Když to je munice do zbraně, kterou já nemám. To je takový jakýsi problém docela. Fajn, hele, krevní balíček nám hodně pomůže, nebo možná ne hodně, ale aspoň trošku nám určitě pomůže. A doufejme, že tady najdeme aspoň něco, co dokážeme využít. Jako pár granátů by nezaškodilo, jo, v naší aktuální situaci, člověče. No tak. Když to jsou samý 45. To žere nějaký ten kol 1911, člověče. Hej, stimpek, paráda. Já potřebuju, já nevím, nějaký ty plazma články nebo broky aspoň. Broky by byly dobrý, no, broky. Za broky bych se nezlobil. Brok, takový ten týpek z těch Pokémonů. Hele, teď už se ale aspoň cítím o něco líp. Teďka už aspoň mám nějaký to blbý zdraví. Munice pořád víceméně žádná, ale hold, aspoň mám jednu ze dvou věcí, co jsem potřeboval. Ježiši, tam jich ještě je. Jako tam nalevo je ta naše zbrojovka, jo? Takže čistě, teoreticky bysme do ní možná jako... Napalme, pozor! Do ní jako mohli proběhnout, jo? A něco tam spáchat. Ježiš, tohle neubírá! To je ten problém, kdyby to aspoň ubíralo. Nechceš mě půjčit tvůj kvér, když jsi mrtvá? Okej, hele, já se na... Sem ne. Já se na chvilku zděkuju, jo, omluv mě. Já se mrknu sem. Protože mám jaksi docela trabla. Hej. Když to je jenom Fatman, já potřebuji něco do Fatmana taky. Okej, kouřáky na artilérii, to by se možná mohlo hodit.
Žádný stealth, ty špíno. Nebýval tady plamenomet, když jsme tady byli prvně. Je vůbec moudrý házet artillery do naší vlastní základny? To mě jako moudře nepřipadá. Tohle potřebuju. Tohle je to, co sakra potřebuju. Atomovka, vyšmejdi. Tak, teďka můžeme snad něco podniknout. Máme atomovku. A máme... Kde to je? Máme tady tu srandu, která působí víc zranění než ta sinti puška. Takže aspoň něco, hele. Není to moc, ale jsem za to málo docela vděčný aktuálně. Hele, vy bastardi, vy fakticky nevíte, s čím si tady zahráváte. Kde vás je nejvíc? Nice, okay. Dokonce level up, ale to nám asi teďka moc nepomůže. Tohle chci. Hezky napumpovat, čověče. Jako takový ty pistolky na vodu v létě. A teďka. Nějaký cíl, co hezky stojí. A bum. Jop. Tohle je mnohem lepší než ty zatracený sintí pušky. Ty špíno. Polovina zdraví v hajzlu? Tak se mi to líbí. Konečně se začínáme někam dostávat. Teďko možná budou stačit jenom tak dva výboje na doražení hezky. Jop. Musíme totiž tady managementovat naši munici, protože tolik jí fakticky nemáme. Teďko dejme tomu tak tři. Kde seš? Seš to ty? Jep, ty napodobení Nokeloga. Který z vás má mít? Ty, zemři. Naštěstí to nebylo 93 jako v XCOMu, protože tam by to určitě minulo. Můžeš toho nechat? Já chci taky vykouknout a střelit tě do tvýho umělýho robotického obliče. Máš tam lepku a co já s tím? Já mám taky lepku v hlavě, člověče. To mi kumeleš hovadiny. Buď rozumnej. Pojď sem, pojď sem. Tě zmlátím. Pojď sem, tě zmlátím normálně. Moc tě to netrápí, viď? Ty hovado. Ale no tak. Tohle mě nedělej, už takhle to mám dost těžký. Děkuju. No, Steampack vidím rád. Paráda lidi, dobrá práce vám všem. Tomík toho zase udělal nejvíc, sám neví jak. O, ale rozhodně se nezlobím. Pojď sem ty můj hafane, pojď. Já nemůžu koukat na to, jak se tady trápíš. Ale, dobrá práce. Je to naše. Jsem totálně skriplený, jak koukám na tu ikonku tam vpravo nahoře, ale je to naše. Nevím jak, ale je to naše. Tak v jakém stavu seš ty? Už z toho zbyla jenom ta kostra, ta helma. To je dost smutný pohled. Ta jediná část toho obleku, co se mě fakticky nelíbí, na něm jako jediná zůstala. To je ironický. Čourony, člověče, pamatuješ, jak jsme spolu vyloupili tu zbrojovku a bylo to cool? Já jo. Prosím tě, nelez do těch splašek, pojď si popovídat. Roni? Tam nikdo není, člověče. Roni, pojď si popovídat, děkuju. Hezká puška. I'd like another crack at them with the shoe on the other foot this time. I think Preston wanted to talk to you. Maybe he has some good news. Hele, ubránili jsme naše zatracené útočiště, takže jako dobrý zprávy bych docela je očekával. Jo, on je tady, jo, Holomek jeden, tak proč nám sakra nepomohl bojovat? Presne? Proč si mě ukradl Power Armor? Pokud teda nemáš úplně stejně rozsračkované, jako je ten můj. Ach jo. No já jsem nic nepotřeboval, já jsem si chtěl s tebou popovídat. Hele, víš, že to je moje. Tak já se rozhodnu. To už tam zase někoho buzeruje. Já se rozhodnu, tyjo, jednou za zatracený... Hezký klobouk. Za zatracený uherský rok použít ten blbej power armor a on mě ukradne. To je neskutečný. To je absolutně neskutečný. Chudák. Ježiši, Roni. To je vášnivá ženská, člověče. Ta má zápal pro boj. Napom tady dělá olympiádu, tady dělá skoky. Hele, doufám, že se vám tahle epizoda čtvrtýho flautu líbila. Budeme se takhle. Uslyšíme se zase příště a pokud dojde k nějakému takovýhlemu boji, tak budu snad už líp připravený.
I když, sakra, měl jsem 5 atomovek. Kdo by to byl čekal, že mě 5 zatracených atomovek nebude stačit? Máme večeři na palme. Mějte se všichni krásně. Čau čau.